Drahý Bože, dnešní den začínám s tebou. Obracím k tobě své myšlenky, abych se napojila na tvou sílu, energii a moc. Dnes a jdu, kam jdu. Jdu s tebou. Jsem si vědoma tvé přítomnosti. Jsem si vědoma toho, že mi nasloucháš. Rozumíš všemu, mým myšlenkám, pocitům i představám. Vím, že mě ochraňuješ, ať jdu, kamkoliv jdu. Dnes vládne v mém srdci a mysle mír a klid. Dnes nacházím štěstí a radost ve všem, co dělám. Dnes žiju pro dnešní den a pro přítomný okamžik. Dnes nechávám jí všechny obavy o budoucnost. Věřím a vím, že všechno, co na mě čeká, je to, co si přeji. A odpovídá to mým myšlenkám, představám a pocitům. Jelikož vím, nač myslím, co si představuji a co cítím, vím, že to jsou jen krásné věci. Jsem to já, kdo si volí myšlenky, které si budu myslet a nechám usadit ve své hlavě, představě i srdci. Vím, že toto všechno se propisuje do mé reality, věřím v tvou sílu. Dnes mám odvahu střetnout se s životem a se vším, co přinese. Všechno, co život přináší, vidím jen jako barvy, vůně a chutě, které mohu vychutnat. Všechno dnes vychutnávám plnými doušky. Dnes ustojím všechno. Budu čelit situacím, nikoli utíkat. A zachovávám na paměti. Bůh mi nedá nic, co bych neunesla. Pokud toto je vůle Boží, pak budeš. Já to zvládnu. Dej mi ale možnost pochopení celé situace. Všech situací, které přijdou. Dej mi odpovědi na otázky. Odhal mi příčinu i důvod. Ať se mohu poučit a vidět vše v souvislostech.